nově vznikající platformy pro nezávislou scénu města Brna, Ondřej Chalupský. Dobré odpoledne, jsem slyšet? Tak nově vznikající platforma pro nezávislou scénu města Brna. Otázka, jestli vlastně vzniká nebo vznikla. Ono je to tak, že v Brně existuje třeba Brno kulturní, nebo existuje i brněnský kulturní parlament, který je jakýmsi komunikačním nástrojem od dob předchozího náměstka kultury Matěje Holana z toho předchozího volebního období. Nutno říct, ta komunikace s městem se vlastně na ty dvě současná volební období, to znamená to, co bylo a to, co teď probíhá, velmi výrazně zlepšila s tím srovnáním, co bylo v předchozí éře. Horší to je na kraji, o tom se ještě dostaneme. Ale proč vlastně jsme proč ta iniciativa je teď vzniká, když vlastně existuje Brno kulturní a existuje brněnský parlament? Vlastně protože covid. Protože vlastně v době covidové vznikl jeden takový společný chat, společný Zoom, který právě organizovalo Brno kulturní. Tam jsme se nějak všichni potkali i s náměstkem a s radním pro kulturu. Ten proběhl a pak se toho moc jako nedělo. No a potom najednou jsme si zavolali my, co tu kulturu v Brně děláme a teď vlastně posuďte sami od Bacha po Vlacha, protože ta iniciativa, která se může nazývat možná uskupením nebo platformou nebo takovým jako vlastně jenom spojením těch funkčních jednotek organizací, které v Brně fungují, je velmi různorodá, protože v ní jsme my jako divadlo Bolka Polívky, Buran Teatr, B-Side Band, Czech Virtuózy, Czech Ensemble Barok, divadlo Depok, divadlo Feste, divadlo Líšeň, Ensemble Opera Diverza nebo divadlo Kyogen. Je to vlastně velmi jako široká platforma, což je vlastně zároveň její jako jedinečnost, že je vlastně široká a vlastně mapuje celou tu různorodou druhově, žánrově i způsobem, formou fungování, formou existence v těch jednotlivých divadelních nebo kulturních subjektů. Což zároveň znamená, že máme velmi rozdílný způsob fungování a je pro nás časově náročné se sdružovat normálně v nějakých iniciativách. Nicméně v rámci covidu bylo potřeba začít rychle jednat s městem. Město vyšlo s nějakou první svojí vizí podpora 50 000 na jednoho umělce. Ta nám se zdála nedostatečná a město avizovalo, že bude pokračovat dál, nicméně my jsme v tu chvíli se rozhodli pro to otevřít z naší strany a vyvolat tu iniciativu a vlastně z naší strany otevřít ten dialog s městem a sepsali jsme dopis. Následovala schůzka s paní primátorkou, kde jsme vlastně ty zástupci, které jsem tady vyjmenoval, na té schůzce byli a vlastně jsme se o té situaci bavili, o tom, kdo jaké má problémy, jak jsou specifické. Myslím si, že ta doba covidová možná může některým politikům otevřít oči. Možná, že jsem zbytečný optimista, ale možná, že jo, že vlastně konečně mají možnost vlastně zjistit, jak ten náš sektor funguje. A že vedle toho příspěvkového sektoru, který se funguje nějak podle příspěvkových pravidel, tak v té nezřizované scéně vlastně častokrát se snažíme odvádět profesionální, nebo když dobře, tak někdy poloprofesionální výkony, ale za zcela neprofesionálních podmínek, ať už to jde o to, jak vlastně zaměstnávat nebo nezaměstnávat naše pracovníky na technických postech a vlastně i umělců. Je to vlastně složitý problém a na ty všechny, na ty OSVČ a další prostě ten problém s covidem prostě dopadl. Takže proto jsme vznikli. Vznikli jsme vlastně takové potřeby akutně napřímo něco řešit, ne přes prostředníka jako Asociaci nezávislých divadel, což je třeba náš případ, my jsme členy, ale prostě být u toho rovnou my, ti aktéři, kteří přímo mají tu zkušenost praktickou s tím fungováním, s tím provozováním věcí v Brně. Tím, že jsme vznikli ad hoc, tak nejsme nějak institucionalizovaní, nemáme žádný rozpočet, žádný vedení, žádnou strukturu. A teď vlastně jsme ve fázi, kdy máme za sebou komunikaci s městem, která byla vlastně úspěšná, potom jakousi komunikaci s krajem, protože kraj
se zachoval tak, že v určitý chvíli stopnul všechny rozjetý dotační programy i podané žádosti vlastně nechtěl vyhodnocovat a řekli, že teď jako nic nebude. Pak se teda k tomu nějak vrátili a snad něco začali projednávat, nicméně mám pocit, že z těch signatářů, co jsme tam byli, tak většina z nich nedostala v letošním roce podporu z toho kraje žádnou. A teď záleží, teď přichází otázka, jako co dál. Tím, že my jsme jedineční v tom, že jsme různí z různých sfér, druhů, žánrů a fungování, tak jsme možná schopni jakoby udělat v tom nějakou analýzu jako toho, jak a kdo a co potřebuje. Nicméně nikdo z nás na to nemá čas. A to je náš zásadní problém. Tudíž se nabízí nějaká fúze nebo nějaká komunikace buď s kulturním parlamentem nebo s Brnem kulturním, ke kterým možná teď v budoucnu dojde, protože vlastně my jsme schopni vždycky zafungovat v tu chvíli, když někdo z nás má zrovna čas, to znamená, není vytížen buď pracovními nebo rodinnými povinnostmi a to pro nás je vlastně velmi složitý. Nicméně díky té schůzce i s vedením města, s paní primátorkou a s náměstkem pro kulturu a radním pro kulturu jsme dospěli k závěru, že by bylo vhodné ten aktivismus nějakým způsobem chopit do ruky a tím, že se pohybujeme v tom Brně napříč tím sektorem a komunikujeme samozřejmě i s zřizovanou sférou, to je s Městským divadlem, s Národním divadlem i s Centrem experimentálního divadla, tak si myslíme, že jsme schopni jako vlastně zkusit hledat ten dialog i napříč tím kulturním sektorem. Myslím si, že do budoucna je velmi důležitý znovu a znovu volat po té otázce, nebo po tom požadavku, který asi už rezonuje kulturním sektorem v České republice vůbec, a to jako to vlastně to participované financování ze státu a kraje a města. Brno je specifické tím, že jako druhé největší město v republice má samozřejmě těch kulturních různých podniků velmi, velmi mnoho a mimo jiné dva velké příspěvkové divadelní domy a Brno vlastně se pyšní tím, že dává na kulturu velmi mnoho, nebo celkem dost ze svého rozpočtu, myslím, že to je už přes 10%, víc než 10%. Tak přesto velká část toho, co na tu kulturu dává, tak vlastně mizí v tom příspěvkovém sektoru. A souhlasím s tím, co říkal tady pan Kunc, že vlastně ten příspěvkový sektor je důležitý a já to vnímám tak, že se ty světy doplňují a že si pomáhají a že se jakoby vlastně, když to řeknu někdo, kdo chce dělat nějaký intelektuální umění, tak pak musí třeba si vydělat do Městského divadla, když to teď zlehčím, ale jakože je to potřeba. Někdo prostě baví většiny, někdo vlastně je jakousi laboratoří toho kulturního segmentu a všichni jsou potřeba a myslím, že jsme schopni prostě najít dohromady ten dialog a snažit se tlačit nejen na město, ale vlastně i tomu městu pomoct, aby mohl část toho rozpočtu rozdělit do toho nezřizovaného sektoru nebo možná větší část a snažit se přesvědčit kraj a především stát, aby to financování z té zřizované nebo té příspěvkové kultury trochu sňal z beder toho města. Tak tolik asi. Ondřej Chalupský, děkujeme.